Sim. Co jsi říkala? Já jsem tě nějak špatně slyšel. Tábor, prosím. Ty chceš jít Ještě na jsme tábor tady už zase? doma. Dobře, jako já vím, že furt sedíme doma. OK, takže jedeme na tábor, jak chceš? Tak si nastup. Jo. Čekám v autě. Půjdu vepředu. Ty už můžeš sedět vepředu, mně připadá, že jsi malá holka. Šup dozadu. Je to nějaký polter, nebo kdo to je? Máš pravdu, měli bychom jet. Nastavím navigaci na místo, ano. Nebo počkej, Co je? Co se děje? Co jsi říkala? já něco vymyslela. Nemu to Mě auto, on si to zamknu. Rychle pojď, nekrať cizím lidem auto. já Tak. nejsem cizí. Ale on je cizí. Tak Nejsem. jdeme. Ty Těšíš se jsi. na výlet, dcero? Ne, protože tam budeš ty. Wow, to bylo ošklivé, vážně, ošklivé. Teď už naskočí ta blba zelená, už. Tak dost, jestli budeš tohleto říkat, tak pojedeme domů. A to nepojedeme prostě nikam. Co děláš, kam jdeš? Pokud ty se na mě takhle vykašleš? Dobře, dceruško, pokud půjdeš a nasedneš si do toho auta, tě skoro přejel, jsi normální. Nastup. Už jsem zase nastoupila. O nic, jedem. Ježišmarja. Jsi v pořádku, odvezu tě do nemocnice. Počkej, dceruško. Tak jo, dceruško, už jedem. Nezlob se na mě. Cože, co si... Naraženou nohu. Naraženou nohu? Já mě spíš připadalo, že se zbouchla do hlavy. No nic, jedeme. Tak když to bylo kolem té hlavy celá plno krve, tak Víš... asi ano. Musíme jít i na červenou. Víš co, dceruško? Ano. Jsi teda v pořádku, že bychom rovno jeli do toho tábora? Já si myslím, že jsi v pořádku, ne? Chvilinku, ano. Tati. Tak jo, tak jsme se konečně vyspali, protože tady, nebo tebe přece bolela ta noha, že? Má Tak jsme hlava. chtěli, tak jsme chtěli počkat do rána, až se to... Tati, jeď už. Víš co, já jsem slyšela o kempu, který je na pláži. Tak můžeme jet na tu pláž. Tam je moře Ty chceš jít hezké. na pláž? Jo, tam jsou i stany dokonce. To si ze mě děláš prdo, já jsem je úplně na druhou stranu. Promiň, jako že s tebou takhle mluvím, jo? Takže jedeme na druhou stranu, mi chceš říct. Jo. Já jsem chytřejší než táčka. Právě, že ani o moc ne, jedeme. Ty nemáš jako navigaci, tati? Mám navigaci, právě, že mám, jim, že já jsem chtěl jít nahoru a... No, tak jedno. Nahoru, jo. Až tam Ano, já jsem nastoupíš, chtěl najít tak... nějaký pěkný kemp. Ale ty kůhni. My spěcháme na moři. My spěcháme k moři. Tak jo, musel jsem... Táči, ta dáma kouří a chce teď kouřit, až budu dospělá. To mi ani neříkej. Víš, jak je kouření špatná věc? No a proč ty kouříš? Co si to dovoluješ? Ty jsi mě snad někdy viděla kouřit? Ano, moc krát. Třeba jak se přijel toho týpka. Mlč! Ale taky jeďte, Čekám, až mi naskočí zelená. Víš co, dobře, až nás zastaví policajti, jak to budeš vysvětlovat ty. A hezky si to, hezky tu pokutu zaplatím z tvého prasátka. Co je ječí v tom autě? Dobře, zaplatíme to všechno z tvého prasátka a všechny ty pokuty. Ježišmarja. Tohle bude asi z mojeho, co? Nemám, lidi, já nemám ani 50 korun. No, takže mi to budeš dlužit, holčičko. No. Hezky si našetříš. A jak to mám šetřit, když mi nic nedáváš? No tak třeba budeš lidem umývat auto, oni ti za to budou dávat peníze, tak. Jasně. Ježiš, ten týpek je šílenec, dívej se, co udělal. Dělej, Jo, radši jedeme, než nám něco udělá. Hele, počkej chvíli, jo, jako já se snažím tam být co nejrychleji. Kvůli tobě už jsem projel několikrát na červenou.
skoro jsem nabourala, byl jsem na trávník. A proč jsem tak hnusná? Víš, proč jsi tak hnusná, to protože... To máš za smrtku na obličeji. Já vím, že máš něco Počkej, jakou smrtku? Když jsme včera byli na tom karnevalu, ty jsi to chtěla namalovat, jako vyškoli mě to stálo peněz zase? A proč mám nabourané vlasy? Počkej, ty jsi nějak nemocná, nebo co? Ty si nespomínáš, že minulý týden jsi chtěla nabarvit vlasy takto strašně? A dneska jsi se ani neučesala? Tati, proč mám krátké vlasy? Proč vypadám jako kluk? A proč se mě na to ptáš? Protože jsi můj otec. Vidíš, tady jsou starý plášť! Jsi normální? Jak můžeš vyskakovat za jízdy z auta? Vystup se, krát. Jsme tady, co tady chceš jako dělat? Počkej, to nemůžeš takhle! To nemůžeš, jau! Já tě zabiju. Ty jsi nám urvala dveře! Vystup! Ty jsi nám je urval, ne já! Vystup! Ne! Vystup! Tak, já tě zabiju! Pojď sem! Já to zase musím přeparkovat to auto. Ty dveře si zaplatíš, i když nemáš peníze, těch 50 korun mi dáš. A tati nemá žádné peníze! Hele, tatínek tady teď bálí nějakou holku, jo, tak to ne. Ne, já si srandu, jdu jí zabít. Tak. Je voda, vodička. Ježiši Maria. Že na tebe vytáhnu kudlu? Pojď sem. Zabiju tě. Nezbíješ, jsem úplně blbej. Jo? Tak víš co? Poslouchej mě. Sero, když jsem tak blbej, tak si domů dojdi pěšky sama, čau. Klasič. Cože? Říkala jsi něco? Tak já teda pro tebe přijedu, ale už jenom jedno, jestli mě budeš štvat. Jak musíš pro mě jezdit? Co to děláš? Co děláš ty? Já se tě snažím zachránit, ale ty tady děláš nějaké blbosti. Já se chci nasednout, tohle nejde to. Tady si nasedni. Je tady jako to. Tento kraven si chci nasedat. Nebojíš se, tati? Nechci. Co to děláš zase? Dobře, zaplatím ti jízdu skútrem, ale pod podmínkou, že už nebudeš dělat kraviny. A stejně chci nasednout. Je, jsem na skútru. Počkej na mě, pojedeme na jachtu, ano? Kterou jsem taky zaplatil. Hej, počkej na mě, ani nevíš, jak se to řídí. Nabůráš, pane bože, počkej! Stůj, pojď za mnou, jedem! Ježišmarja, jau! Bojka. Kam to jedeš? Tady, pojď za mnou! Na tu obří loď jedem. Sežere tě žralok? Když od kdy děti řídí sami skútr? Ježišmarja! Postrach všech voří jede. Jedeme na tu loď. Co? Teď tady byla ta loď, tak jedeme tady na tu vedlejší. Ano, jedeš dobře. Počkej, ty řídíš sama vlastně skútr, co? Já tě zabiju, přísahám. Pojď sem. Tak to teda jedu domů. Ne, jedeme hezky na jachtu, tam dostaneš víno a... A to, bude to všechno v pohodě. No, tak ty víš, že jsem padla holka. Ano, já to vím, dneska jak je do té vody. Zmáčkni, drž šipku nahoru, teda dolů, drž šipku dolů a ne. Jo, drž šipku dolů a shift, to je tím, čím běháš. Šipku dolů a shift, halo, rychle. Ty si vážně nemehlo, blbe. Tati, zajď pro mě. No to víš, jo, ty nevychované dětko. Naši skutre. Ty zpratku jeden. Jedeme domů. Stůj na místě, jedu pro tebe. Jsem tu. Ježiš, jau. Tentokrát já řídím, když si neumíš. No dovol. Počkej, ten chlap tě zbyl, pojď sem. Ty kam ji utíkáš? Jako moji dceru mlátit nebudeš. Rozumíš mi? Nikdy. Máš problém se mnou? Sem?
Jako ty teď utečeš, jo, když tady mlátím chlapa, co tě zmlátil. Povole. Ale já na skutu. Rychle, běž pro svoje auto a přijď pro mě. Dobře, a kde máme auto? Tam, jak asi běžíš rovně, tak tam by někde mělo být. Na lavce vidíš takové auto. No, už jsem k němu. Ježišmarja, já se o to nikdy nedostanu, lidi mě zavřou. Pane bože. Kde je policie? Když tak nic neviděl. Typku? Nic si neviděl. Poldové. Typlo tebe, tatínku. Rychle, než mě dostanou. Jsem tam nedošla. Aha. Snažím se tu skrýt nějak. Jo, vidím naše auto a vidím i tebe. Nic si neviděla, ženská. Jo, pro nás. Nás pak nenašli. Počkej, já tady jdu utopit nějakého chlapa. Moment, to jsi zase ty? To mám, na to nemám na roli. Měla bys si rychle přijet, ceruško. Poldové jsou za rohem. Co mi na tom skutru tady, nic jste neviděli. Rychle, jeď. Ježišmarja, stíhačka mi proletěla přímo nad hlavou. Ježiš, on někdo mi napsal. Ježiš, furt někdo píše, ježiš, co si je. Nechci. Ceruško, já jsem ti jasně řekl, že máš jít pro auto, a ne pro skutr. Tak jeď po vodě a jeď tady. Ceruško! Zabil tě týpek se stíhačkou, já jsem to viděl. Přijedu pro tebe hned, jak to půjde. Já vím, už pro tebe jdu. To jim neprojde, přísahám, že si najdu dobrého právníka. A zničím ho. Už jí nech? Co ti udělala tak strašnou, že si ji takhle zřídila? Já mám mě zabila. Ježiš, ženská! Ježiš, máš štěstí, že uskočila. Já jsem pro skutry, rychle! Ne, pro skutry, ne, musíme rychle ujet, musíme jít domů. Proč? Neboj, tahle dovolená se trošku vymkla. Kontrole? Stíhačka je tu zase, stíhačka! Ne! Ježišmarja, my jsme zničili nám auto. Hajzl se stíhačkou. Ceruško, jsi tu někde? Halo. Stůj na místě, objednám nám nové auto. Jenom zjistím, jak se jmenuje, už to bude, neboj, vydrž, zkus to vydržet. Tak, budu pan na to tak, nemůžu chodit. Ty nemůžeš chodit? Ne. Tak si tam někde sedni nebo něco a počkej na mě. Tatínek hledá na internetu to auto. Trošku se zkusil plazit pod auto. Proč by se měla plazit pod auto? Ano, auto se jmenuje nějaké... Tatínku, mám pro nás auto a musel bys přijít. Ne, prosím tě, nekrát žádné auto, jo? Přestalo. A jdou po mně policajti. Aha, tak přijď za mnou. Ty jsi. Na mapě vidíš takové barevné kolečko. Jdu za tebou správně. Ano, to jsem já. Co to je? ne, tímhle nepojedeme. Já už jsem nám objednal nové auto. Vzpomínáš, jak jsem kupoval nedávno nové auto? Ne, nelez už do toho, fuj. Pojď, máme nové auto. Jedeme domů. Ne, tati, jedem na tu pláž. Ne, tam už se nevrátím, lidi nás tam zabijí. Tak, do hranolkového auta, nasedej. Tak. No, po to běž to tolik policajtů. Asi. Co? No dobře, ale hned jak mě naštveš ještě jedno, tak odjíždíme. Já jsem tě nenaštvala, oni mě zabili. Pravda. Vzpomínáš? Ano, vzpomínám. Ale i tak, prostě proto tu nechci být, protože tě furt zabijej. Dívej, tamhle třeba týpek bere vrtulníkem auto, no to je jedno. Líbí se ti ta hranolka na autě? Ale jedem na ty skutry. Nemůžeme jet na skutry, když pro nás jdou policajti, jsi normální? Chceš, aby nás dostali, nebo co? No právě, že proto musíme jet na to, na vodu, kde nás nedostanou. Oni nás dostanou, i tam mají lodě. Ale to je jedno. Nepleť se nám do cesty, brácho. Co to děláš? Nástup dělej! Já mám lepší autí.
ho. Já tě tu musím nechat, čau. Já se nenechám zavřít. Poldové. Špatná cesta, špatná cesta. Nástup dělej, musíme odjet. A nebo víš co, ať si tě zavřou. Mně je to jedno. Čau. Jednou mi třeba napiš za 100 let, uhni. Nastup, rychle. Nemůžu čekat. Jo, už můžu. Jdu po tobě ještě. Jo, nejdu. Super. Počkej, oni asi tady zastavují toho čtyřkolkáře. Ježiši, počkáme tady do rána a pojedeme domů. Jo, dobře, já se dopadu na skutra. Ne, už ne. Ty mě vůbec neposloucháš. Dobře, to byla první a poslední dovolená, na kterou jsem s tebou jel. Už nikdy s tebou nikam nejedu, už mě neposloucháš. Nazdar. Já jsem řekla na skutrech a ty jsi mi řekl, že ne a nešla jsem na skutry. No a tak... Teďka jsem na čtyřkolce. To, že někomu ukradneš čtyřkolku, je ještě horší, než aby si někomu ukradla skutr. Je tam čtyřkolka stála na ní. No ano, ale myslíš, že někomu nepatří? Myslíš, že tam bylo napsané cedule vemte si? Že taky byla. Jo, že ji tu nevidím. Hej, počkej na mě. Ceruško, tady se teď bude rozdělávat oheň kousek od nás. Ježiš, tam je nějaký chlap. Nejezdí tam, nastup, nastup. Rychle nastup. Kam jedeme? Počkáme tu někde, až bude večer a pak vyjedeme zase na pláž. Nastup. Jdeme. Nastup si dopředu. Zabuchni. Tak, tak se mi to líbí. Tady je ohníček, tady večer předeme. Musíme se schovat před zlýma. Nechceš na pouť? Jo! Dobře, tak pojedeme. Co to děláš? Snad tě tam zavezu, ne? No, já jsem pustila i pěštěla, dobře. Pojedeme s Kratkou. Jožiš, paní, co běhá? Měla byste zhubnout, souhlasím s váma. Já? No tak já vystupuju. Ne, opovaž se, to byla jiná paní, ona tam běhala. Ale není zase takové horko, abyste tu běhali v plavkách. Aha. Moment, musíme jít opatrně, takže... Jakože žádné poschody, musíme tady po tom mostě, co nad náma. Naštěstí se tam dostaneme rychle. Protože... Jak se, Ruško? Ano. Chceš dneska přežít? Ano. Já taky, a proto nesmíme jít za tímhle motorkářem. Nebo co to bylo? Letí za náma nějaká motorka. Nejspíš nás chce zabít. Tatínku, mě se chce kaka. No tak... Tak to pustíš do moře, no. Jsme na pouti. Počkej, ještě si nástup, jsme tě tam zavezu úplně, ne? A nebo jak chceš ty? Chceš párek v rohlíku, nebo co bys si chtěla? Párek v rohlíku. Jinak je mi moc líto našeho starého auta, víš. Chceš jít na toto? Počkej, kam běžíš, pane bože. Počkej tam na mě, já chci jít s tebou na tu atrakci. Ne, ještě tam nechoď, prosím, Ceruško. Dobře. Já chci aspoň první věc s tebou něco to podniknout. Tady po schodech se. Já jsem toho pána nesrazil, kdyby se chtěla zeptat, jo? No ale pojď tady musím přeskočit. Tam... Ceruško, jde po mně nějaký naštvaný pán. Tak pojď, rychle, pojď za mnou. Jsi nahoře? Strhej, tati, nepočkej. Kde jsi? Pojď nahoru, po schodech. Už se tenhle ten pán tak bojí. Chlapeš, ty se okamžitě nespamatuješ, tak ti to bude bolet ještě víc. I když nevím, co tě bolí, ale vím, že se bojíš. Je, čau, počkáme, až nám to přijede, ano? Ceruško. Ups, dcero? Jau! Ty zasraný hajzle! Au! Pojď na nás! Au! Pojď! Jo, dej enter, dej, teda Ečko. E, zmašní. Zmašní E. Rychle, než to odjede. Cero! Mačkla jsem E. Teď ho zmašní jinde trošku. Víš trošku třeba dopředu. A zmašní to. No nic. Tak zdá se, že.
Zdá se, že pojedu bez tebe. Jsi slepá, hluchá, nebo co? Zmášní E až... Zmášní E srdce. No, tak já jedu, čau. Můžeš za mnou běžet. Já chci pryč. Ahoj, jo, pojď, rychle, utíkej. Nás ještě doženeš. Ups. Rychle náš doženeš, rychle, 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 utíkej. Pozor, tady končí schody. Dobře ty. Ne, my jsme tě přejeli. Ty jsi umřela? Já jsem upadla. Tak rychle přijď sem znovu, jestli žiješ teda ještě. Ups, vrtulník. Tady jsou války. To jsou vězné války. Už bude konec, už bude konec. Ty jsi se mnou chodit ruce. Ano, dobře, já stejně ještě jedu pořád. Já u moje ruce, au, au. Já jsem právě dojel. Fuj, ježiš, mi se chce zvracet. Fuj. Ježiš, mali, ježiš. Rychle, dcero, rychle, dokud to ještě stojí. Komu se zase ukradla tu čtyřkolku? Pojď rychle nahoru, než to odjede. Dcero, máš na to fakt jenom chvíli. Rychle. Máš ještě chvíli čas? Musíš k tomu prostě takhle přijít, jo? Musíš k tomu prostě přijít, až se ti nahoře vlevo ukáže že můžeš mačknout. Jsi tu? Tak, teď tady někde si nastup, až se ti nahoře vlevo ukáže E. Máš? A pak musíš zmášnout. Nos, nic. Tak já jedu, čau. Jako, au, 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 au! Ježišmarja. Cero! Asi jsem si zlomil všechny kosti. Jakže tu nemůžu, já tu můžu. Cero, měli bysme jít domů. Ne domů, my musíme přece na tu pláž. Pojď, cero, půjdeme, nemá to smysl. Oni nás nemají asi rádi. Co jsi to udělal s tou čtyřkolkou? No nic. Pojď, cero. Pozor, ježišmarja, promiň, promiň, skáčeme dolů, ne, ty radši neskákej, ale já můžu, au, zabiješ se, přísahám. Au. Žiješ? Asi ne. Ale kde je ta čtyřkolka? Je převrácená, zničená. Nastup. Dělej. Jestli mě nebudeš poslouchat, tak opravdu nikam nepojedeme už. Já ti ukážu, kudy můžeme jet. Co to je? Cero, já jsem našel nějakou panenku v koši. Vzal jsem ji a dostal jsem tisícovku. Aha. Chceš? Nastup si do toho auta, nech toho. Jestli mě nebudeš poslouchat, tak opravdu už nikdy nikam nepojedeme, ale nikdy. Oh. Už sedíš? Ne. Pěšky. Ne, nejdeš. Mně se vyplo GTAčko na chvíli. Pojď. Dělej. Tak jo. A zatře si sedneš dozadu, jestli mě budeš zlobit. Tak. Aspoň budu vědět, že tam neděláš nějaké blbosti. Já mám na to, ty jsi opická. Vystup. Nedělám si srandu. Takže, jestli mi budeš tohleto říkat, tak pojedeme domů. Ty vypadáš ještě už než já, prosím tě. Běda ti, že jestli někomu řekne, že jsem se nezastavil na stopce. Haló, policajti! Kam tě mám zakopat? Vyber si místo, kde tě zakopu, protože to se to stane hodně brzo. Okej. Okay, já si nechci, abys mě zahrála. Ne, nebudu tě zakopovat, pokud toho okamžitě nenecháš. Jo, tak jdeme, no. Ceruška si pošlu si na poslušně. Jedeme, jedeme, jedeme! Jo, a příště, když tak zavírej ty dveře vzadu, jo. Moment, musíme to nějak opatrně. Prostě to vybourej, dělej! Ceruško, já nevím, jak ty, já se nechci zničit auto. To jsem ti říkala. Takhle to dopadá. Máme po světlu, výborně. Ty jsi ale jeli to! Cože jsem? Chlapi?
Měli byste radši rychle uhnout, než se na mě naštvu. Padej ty odsaď. Co je, chceš ukázat fakači nebo co? Upadla ti fláška, blbečku. To bylo na schvál? Cero, ne, nemlaď ho, to byl hodný. Oh, oh, jde po tobě člověk s pistolí. Uteč, uteč, chovej se do auta. Já je vyřídím. Cero, ty asi nevíš, že mám zbraně, co? Moment, to byl hodný. Ne, nechoď tam k ním, zabijou tě. Jsi normální, když nemáš ani pistol. Nebo jo? Já nevím, jestli jsem ti kupoval nějakou pistol někdy. Cero, měla by se rychle schovat, protože já už jsem taky skoro mrtvej. Cero, ty jsi debil! Brokovnici do hlavy jsem dostal poprvé. A naposled doufám. Dělej, Cero, nastup! Je to hodně nebezpečné, je jich tam přes 20, možná. Možná 30. Dělej, nastup, rychle, Cero! Zabijou tě! Jako ty mě. Nastup si, nebudu tu čekat miliardu let! Dobře, odjíždím, ať si tě tu zabijou. Dělej. Ne. Jsme pryč. Dělej. Nebo tě zabijou. Motorka. Neber to, zabijou tě. Nás tu musíme jít k ohništi. Dobře, jak chceš, nebavím se s tebou, nemám tě rád, čau. Si tě zabijou, klidně mi to jedno. Já mám tady táboráček. Ups. Menší gang. Já mám tady hezky táboráček, ty ne. Jak jsi opozdil, ne? No dovol. Já jsem tady řešil tvoji školu. Ty hlupáku. A roz. Ne, nech toho. To ne. To mi ne, nebudeš mi to dělat, nebo zavolám maminku. Nemáme. Já mám jinou. Přestaň! Tohle není hra. Je. Nemůžeš přece zabít vlastního taťku, pak už nikdo nezvíde, když sourozence nemáš. Neřvi ty jedna pitoma. Já myslím, že bychom to už dneska mohli ukončit. Já si také myslím, nastup, jdeme domů a tam to ukončíme. Dělej. Na té lodi, pojď, ne, nejdeme na loď, protože jsou poblíž sami teroristi. Dobře, čau, jedeme bez tebe. Ahoj, měj se tu hezky. Někdy třeba přijď domů, pokud trefíš, čau. Já tě chtěl zavést do města, tam ti koupit něco dobrého. Ale když ty nechceš, tak no. Co je? Okamžitě si nastup. Dokud jsem ještě trpělivý. Nastup. Jeden. Nastup. Letadlo, startuje tu letadlo, musíme utéct. Proč střílíš? Rozbila si nám okno, takže teď ti bude zima. Že noci tu nebývají moc teple. Těšíš se už domů, dcerko? Ne. Já si myslím, že nakonec to byla docela dobrá cesta. Jednou si mě zabila, že jo? Vůli tobě pak po nás šel obří gang, kteří to byli moji, jakože to byli moji ochránci, jo? Ale... Ceruško? Ceruško, napadlo tě to samé, co mě? Ber si to druhé. Aha, to žádné druhé není, tak nic. Nastup, co to děláš? Můžeme jezdit na červenou. Dobře, jak chceš, čau, já budu jezdit na červenou bez tebe. Dělej, Cero, aspoň jednou mě za dnešek poslechni. A nastup si ke mně do auta. Ale ty jsi měl naučit řídit, ty jsi mi to slíbil. Někdy tě to naučím, třeba až dojedeme k domovu, tak tam tě to naučím. Můžeme jít na červenou. A víš, co to znamená? Víš ty co, porušuješ zákon a ty pohodat nejsi. Ty mi tu budeš kecat o zákonu, když ty jsi ukradla auto? No, s sebou.
Ne, nevystupuješ, nesmíš. Mamáka! Nehybej. Já se mi naboural. Tohle se opravdu nedá řídit. Čau! Polda jede. To je pro tebe zábava, co? Nějaké auto? On tě srazil, policie, ani hnout. Tak snad se mu nějak pomstíš, ne? Zastavil jsem tu týpka, co tě srazil. Ok, tak na. Pojď, zastavil jsem týpka, co tě srazil, tady úplně ve předu, ten šedý. Rychle na stůl, musíme ho chytit. Jdem záchrana, zastavte to auto! Stůjte! Zastavte to auto! On nám ještě chce ujet. To je hajzl. A ještě na nás ukazuje fakt až rychle vystup. Vyhodil z toho auta! Vyhodil! Chce nám utéct. A zmlaň ho. Skopej ho, vystup a zmlaň ho. Zastavím ho. Policie, ani hnout. Myslím, že je tu, hej. Hej, moje auto. Po tobě jdou fízlové? Nebo po mně? Fízlové. Cerot, já vyskakuju, čau. Protože popřed náma jsou poldové, jestli to nevíš. A mají tě. Ale nakonec to může skončit dobře, když se přiznám. Jedeme. Takový vězeň. Od kdy řídí moje dcera auto? Já jsem se naučila na té pláži. Ty, no určitě se to naučila, když vidím, jak bouráš. Ne, jau. Já dneska ještě chci přežít, takže s tebou rozhodně nejedu. Ty nevděčnice jedna. Ne, opovaž se. Jau! Co to bylo? Ani! Uhni. Moje dveře. Už kolik to stálo? Stalo mě to hodně námahy vyhodit tu paní z toho auta. Já jedu po schodech, čau. Měla bys ujet, nebo tě tam dostanou. Já se z dálky budu dívat, jak tě tam zabijí. Cedo, ty to dáš, protože jsem tě vychoval já sám a já jsem největší zloděj v Los Santos. Pozor, pane policajte, letí dveře. Co si to... Musel jsem to dělat takhle. Cero, nechtěl jsem ti to říkat, ale právě jsem zabil dva policajty. Ne, nejsem vrah. Jsem jenom hodný občan. Já jsi hodný. Hele, máme nové auto, já mám dokonce i nového kámoše v autě. Cero, ujíždíme. Pardon. Ups. Kdo odpalil to auto? Asi já. Tak jedem. Čau. A já spojím. Já mám kámoše v autě, dívej. Mrtvého, ale je to furt kámoš, jako. To neříkám, že když je někdo mrtvý, že nemůže být kámoš. Aha, ono sám ten pouze. Musím jim ujet. Dělej! Tatínku, já už myslím, že bychom to mohli ukončit. Samozřejmě, že bychom mohli. Ztratíme se policajtům a život bude tak jako dřív. Budeme se doma u bedny a žrát a spát se sušenka. Co to děláš? Chceš, aby tě dostali nebo co? Já jsem to... si nabora, tak vystoupila. Hele, dopředu si radši nesedej, máme tam kámoše, jo? Hotovo. Mohli jsme jít ve třech. Tady počkáme, až se jim ztratíme. Tady
Ale zavřeš už tu klapačku. Říkám ti, že je tu plno policajtů, tu musíme počkat, že se jim ztratíme. Je, ztratili jsme se jim, jedeme domů. Ups, oni se nás zase všimli. Ale máme jenom jednu hvězdu, to dáme. Nestřílej je, prosím tě, nestřílej je. Dostal jsem 50 tisíc dolarů. Dostal jsem 50 tisíc dolarů. Jsme milionáři. A nový level, jsem 80, konečně. Cero, a teď musíme ujet. Jo, jo, pardon, já jsem zapomněl, že nemůžeme jezdit na červeném bez ochrany. Tady mám úkol zabít jednoho typka. Tak kde seš, typku? Tady je. Zabil jsem ho, dostanu další peníze, nastup. Rychle nastup, než nás dostanou. Jeď, jeď, jeď! 7000 jsem za toho typka dostal. No problémo. Ups, to se otvírá takhle, jo. Co robíš chvíli řídit? Ujíždějí těm policajtům, jenom já si musím něco dát do banky. Rychle nastup. A jeď, snaž se ujíždět těm policajtům, ano. Já vím, že to dáš. Jsi přece... moje dcera. Tak jo, dcero, můžeme se vystřídat. Pozor, ty jsi ujela, dobře ty. Počkej, stůj. Stůj! Rychle, vystup, prosím, vystup, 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 než tu přijedou. Jsou to poldové, nastup, nastup, to je jedno kam. Přesedneš si, rychle, rychle! Ježiši, už sedím! Jsou skoro tu, musíme ujet. Ježišmarja, co to bylo? Nevím, asi nás nějaký týpek chce zabít. Jako tady v tomhle městě se to stává často. A to ti, ty idiote! Kam se jíma? Přece krást, zabíjet a prostě toho si nedělat. Cero, máme za sebou šíleného typka se zeleným autem. Ne, nevystup, když tě zabije! Už furt vystupuješ, můžu mi to vysvětlit? Cože? Mám to pod kontrolou. No to vidím. Jo, ups! Nebo jedeme do kanálu. Pozor, zjede za náma týpek. Já tě kašlu. Mohla si se mnou zažít tohle krásné saltíčko. Vím, že my nic nemáme společného. Jako by si nebyla moje dcera. Ne, co to děláš? Kdo to byl? Hej tady, co to bylo? Kdo nás zabil? To se byl nějaký týpek s nějakou výbušninou. Tak jo, sejdeme se a ukončíme to, tohle, tenhle svět už není v pořád. Našel jsem toho týpka nejspíš. Skáče z mostu, zabil se asi. Teda pokud nemá parák. Počkej, on to. Mám na něho sniperku. Dostanu ho dřív, než řekne švec. Cero, pojď za mnou, vidíš mě? Já nechci žít, já si to utopit, protože neumím plavat. Ah, já neumím plavat, já se topím. Mám jde nějaký týpek. Ups. A ten je pod mostem, ne? Zabil ne. Jsem ho! Dostal jsem ho! Cero, musíme to ukončit, rychle! Byly moje peníze! Ne, Okej, dobře. Celý jsou někdy i nebezpečné. Jo, to... Proč jsem ti to kupoval? Kupoval jsem mnoho zbraní. Cože? Já jsem ti nekoupil jenom tohle? Pět mi koupil zbraní a mám tu plno na bolu. Kde jsi ty pitomá nevděčnice? Au. A já mám taky jednu dobrou zbraň. Nastup. Mámu. Nebo to není tvoje máma pravá? Je to jedna vážně zlá chůva. Jedeme za ní. Pozor! Dávej si kurňa pozor, když jedu. Já ti píkla. Ty zatracená poforo. To mě řeklo. Ježišmarja, už mi to prasklo, už mi to prasklo. Tak
takové děti jsem vůbec nechtěl. Co to je? To dítě mi jenom škodí. Co pro mě dneska udělalo dobrého? Díky tobě nemůžu vyjet nahoru, výborně. Když se dostanu nahoru, tak nabourávám. Ty potvoro. Já tě dostanu. Nedostaneš. Ne? Teď se skutali, že hezky dolů. Ne, moment. Už mám toho dost. Uděláme největší... Au! Ty potvoro! Jde o mě nařený, div. Cero, teď mě prosím, ne, nestřílej mě, cero, prosím tě, nestřílej mě, prosím. Prosím. Dobře, tak teďka už tě nechci. Cero, odjedeme autem? Ne. Proč? Pojď. Rychle nastup do auta, nastup do auta! Nastup do auta, rychle nastup do toho auta, na kterém stojí, prosím! Rychle nastup a já budu na střeši a ty budeš řídit. Papa, zrudo. Aha, ty jsi to přežila. Ty jsi blbej! Promiň, seru, já jsem to musel udělat. Zajedu pro tebe policejním autem, chceš? Jo. Užijeme si další zábavu. Jako táta a dcera, ne jako vrah a táta. Nebo jako táta, nebo jako vrah a dcera. Jedu pro tebe, i když se k tobě asi nedostanu. Nechceš skočit tady ke mně dolů, já tu mám policejní auto. Rychle, cero, nemáme moc času. Cero, měla bys si tu ke mně rychle skočit, dokud mám auto. Dobře, jak chceš. Když nechceš auto, pohoda. Jo, už jsem skoro u... Vystup, ty zmetku. Já jsem vždycky chtěl zabít Poldu. Jo, a Polda chtěl vždycky zabít mě. jak si nastoupil, pojedeme domů? Dobře, když se takhle nabízíte s tím autem. Mám nové auto, jedu pro tebe a ukončíme to. Au! Moment. Tomu chlapovi to nejede. Moment, ten chlap mlátí do sloupu a mě to... Pan mlátil do sloupu a mě to ubíralo. Ty zmetku zatracený. Co to je tohleto? Já, ty mě ještě zabiješ, ne? Brýlky ti upadly. Tatíku! On tě zabil, kdo tě zabil? Tohle jim neprojde. Zabili mi dceru, moji jedinou dceru. Co je zmetci? Ceruško, pomstil jsem tě. Zabil jsem dva Poldy, nebo jednoho, ale druhému jsem střelil do auta. Cero, jedu pro tebe, ano? Já tě zachráním, a tě tu nenechám umřít. Ty jsi dole v kanálu? No. OK, jedu pro tebe. Ano, prosím. Sakra, odhalil mě vrtulník. Vrm, tak co, naskoč. Pardon. Tak tohle ti prostě střelí. Nejde tam, kde je ten vrtulník? No, nevím, jestli obrokovníci si jinou zbraň, třeba tohle. To je silná zbraň. Můžete, já se střelím řidiče, pokusím se střelit řidiče. Ale povedlo se mi to. Viděla jsi ho? Viděla jsi ho? Co? Viděla jsi toho Poldu, jak nám chtěl uhnout a spadl do vody? Asi ne. Papa, cero. Musíme si najít jiné auto, ono je zničené. Přestaň. Jo, vrtulník sejmem, klidně. Policajti jsou tu, pozor! Au, zabili mě, je to jenom na tobě. Cero, prosím tě, už neprovokuj policajty, nech se zabít a v klidu to ukončíme, ano? Ano?
Já nechci nic ukončovat. Ale já to ukončím tak i tak. Lidi, pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr. Táta to s dcerou nikdy nemá lehké. To si vždy pamatujte. Je, pojď si dělat to, že bychom to pokračovali. Ona umřela. Dobře, teď už prosím neprovokuj policaj, ty mám nové auto. Přejdu pro tebe, ukončíme to společně, ano? Je to naléhavé, musím zachránit svoji dceru, než vlastně něco vyvede. To bylo ne já. Pojď sem, ukončíme to společně, halo. Tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr. A moje dcera je pěkná svině. Ty. A tam jsou dvě auta, já to vidím. A i to druhé auto. Ty jsi nahoře na mostě? No. Nebo jsi dole? Pod mostem. Já jsem taky pod mostem. Protože tobě jsme bezdomovci. Já jsem to nechtěl udělat. Je to černo. Zabiju tě! Já ti dám nouskou. Přestaň. A plešte. A mě zabiju! Včera a otec se nezabijí. A teď si dáme pěstní souboj, budeme se mlátit jenom pěstí, souhlasíš? Ne. Dobře, tak obuškama. Já obuškama. Aha. Tak já obuškama, ty pěstí. Oh, čaro, jdou po mně. Já vidím. Čelím. Vyla jsem je. Za tebou! Cero! Už zase! Jau! Ani jsem nestihl otevřít ty dveře. Teď už to opravdu jdeme ukončit. Ano. Protože už mě bolí v krku a to má otevřené okno, venku je do zima. Nevím, proč jsem si otvíral. Jo, protože to nebyl nedýchatelný vzduch a nějak jsem na to zapomněl. Ani jsem si nevědomil, že mi je zima. Jdeme teda? Pojď, ukončíme to tady u Fizzlu. Nebudeme je mlátit, rozumíš? No tati, já už jsem jednoho zmlátila. Dobře. Jdu ho zmlátit. Hajzle. Se nestydíš takhle malou holku to dráždit. Jo. Tomáš! Cero, pomoc! My jsme oba najednou umřeli. Jo, já je budu mlátit obuškem a ty budeš střílet, jo? Aha. Nebo kladivem je budu mlátit. To je bude možná trošku víc bolet než obuškem. Jdu tam. Policajti, nechcete mě svést? Ne, nechcou, no, tak nic. Policajti jeli kolem, já na ně úplně... Hej, pozor, policajti, jedou na tebe další. Oni mě nechtěli svést, tak to žaluj, jinak. Sestřel je! Sestřela se mým gumy. Super, já jdu zmlátit kladívkem. Ty zmet. Zmlátil jsem ho. Utíkám. Zastřelila jsem jim ještě jednu gumu, tati. Jo. Super. A oni teď po mně jdou, já mám jenom kladívku. Jako já mám pistol, jo, ale nechci ji použít. Dobře, budu muset. Au, dostal mě. Ty vole, mi to spadla sklínka skoro. Dostal mě. Ano, to mi střílíte po tatínko. Dobře, jdu na ně pěstí. Nebo nožem? Nevím. Kladívkem. Nebo obuškem. Obuškem mi to šlo jako zatím, nevím. To nezporu, jiným nějaké to. O tom asi nahoře se něco děje. Čiješ?
Co tady kempíš ty? Co to mě střel, když po mně nejdeš? Vážný trestný čin. Nesouhlasím. Ty žiješ ještě? Poldové jsou tu. Nevím kde, ale... Ano, z boku. Pardon, poldové. Ale my vás prostě nemáme rádi. Co ještě hýbeš? Zabili tě zase? Kurňa. Vystupte si z toho auta i hned. Jo, takhle pistoli na mě dal. Že oni pistoli tak a také. Co děláš ty? Nevychovanče jeden. Ups. Máme problém. Já myslím, že v tom autě jenom jeden a on vystoupil druhý ještě. Kurně. Oni se takhle domluví, to je jejich nová taktika. Vždycky mě budou trolit, že tam jenom jeden a jakmile se nebudu zabývat tím a tím druhým jakože. No takhle, já se budu zabývat tím jedním a jakmile se neuvidím na auto, tak on vystoupí a snaží se na ně střílet za... Zastřel ho! Dobře ty! Se rosy po mně. Aha. Počkej, ty jsi ho nezabila. Tak jsem fizle. Tak. Nechte mě žít. Vám přísám, že tohle vám neprojde. Víte, kdo já jsem? Já jsem nejlepší právník celého světa. Hele, připravil jsem si to auto, to jsem vám taky neřekl. Nevím, jestli je tady vhodná vykrádat auto, ale... No, jak vykrádat auto? Ukrádat ho, ukrást auto. Aj zle. Jak jsi to mohl přežít, ty? Víte, a to je moc dobrá hla. Co? To je takový cheater, ten Polda! Já jsem ho dvakrát přejel autem, on to přežil. Co ten tam mě běžel? Jdu ho zabít a přísám, že ho nebudu šetřit. Sero? A? Uděláme z nich největší idioty a zabijem je. Budeme první, kdo porazil policajty. Ale jak se ho tu dostat? Logická hádanka. Cero, musíš vzít nějaké auto, vybourat tento plot. Ok. Tento, jak jsem já, rychle vem auto. Bacha, z brokovnici jde na tebe, zastřel ho tady za tím autem černým. Ups. Nenávidím Poldy. Nesnáším Poldy. Mám pro tebe přijet? Ano. Moment, zkusím se nějak z toho dostat. Už běžím po nějakém dřevě. Cero, tady je za tebou. Jsem tu. Že tohle auto jsou ještě nepropíchlé gumy. Bezva. Jiná je ty koukačky, ať si nás nevšimnou. Jo, oni po nás ale už nejdou. Moment, tady je Polda, já jdu zabít. Au. Ups. Aha, oni po nás tak trošku šli. Já jsem ho tak vyliskal, ten už je mrtvý, jo. Tady jsou dva v autě. Nebo u auta. Už máme dvě hvězdy. Dobře, my. Cero, my jsme prostě tým. Tam za ním. Zastřeluje. Naběhnu jim ze zadu. Dobré, mám ho. Za tebou! Cero, přijelo tam další auto vzadu. Jak jich tam je tak moc, tak tam. Schovám se za auto. Cero, za tebou! Dobré, v klidu, postarám se o ně. Za tebou! Přijím tak trošku naslepo. Mám ho. Policie. Aha, oni jsou policie. Jo, propíchla jsem jednou autu gumu. Cero, pomoc! Takhle musí skončit každý pěkný příběh. Ups, odkud? Zezadu, cero, auto, nebo... Moment, z vrtulníku na nás jdou. Zabili tě, mě už asi taky zabijou. Au, jsem mrtvý, spadl jsem do keře. Cero, musíme to nějak vyřešit. Vlastně ty máš jméno, jsi Fialka přece, cero. Cero. Já ti budu říkat cero, to je hezčí. Vidím ho, cero. Jdu na jednoho Poldu zezadu. Já jsem mrtvá. Vidím. Právě jsem tu zmlátil jednoho Poldu. Schovávám se za jejich auto.
tohle to jim neprojde. Ups, zasahovka je tu. Ups. Ecera, musíš mi pomoct. Já vím, tati. Co jsi to dovezla? Jo, je po něm. Tak. Ujedeme, cero? Ne. Nebudeme srabit. Já vím, ale tohle stejně nemáme šanci přežít. Jich tu jezdí nekonečno, my jsme jenom dva. Ne jedno. A my taky jednou umřeme. To už tak prostě je. Nepůjdeme radši do vězení? Ne, nepůjdeme radši, radši zabijem. To jsem já. Promiň, sero, já jsem musel, tohle mi nebude nikdo dělat. Jo, já jsem umřel v tom bílém autě, ty víš jak je. Jak si ho dovezl? Myslel jsi, to je milion asi! To už je tolik hodin? V reálu? Hej, my už natáčíme mega dlouho. Ty vole. Musíme to rychle ukončit. Nebo to se bude miliardu let nahrávat na YouTube. Nebo... Hej, Poldo, vystup si z toho auta, no vystup. Brejláči. Polda si nechce vystoupit z auta, já už vystoupil. Jde na to příští další video. Pomoc, sedo, musíš mi pomoct! Zabil mě, Polda z auta. Rychle střílej na ně. Bude vám vidět. Ty fuj, venku někdo topí a strašně to smrdí. Zabij tam někoho, rychle, ať nám neutečou. Co je, Poldo, no? Máš se mnou problém? Já s tobou teda jo. Vystup. Víš, já mám s tobou velký problém, víš? Protože tady mě nikdo provokovat nebude. Oddělal jsem jednoho policajta, co s ním mám dělat? Dobře. Zabal jsem tu policajta, osamělého jeho v autě, zastavil mě a to byla jeho osudová chyba. Někdo zastaví, nepřežije. Jako je hezký. Ahoj. Za tebou, dcero, já je vyřídím. Tě nenechám takhle nepomstěnou. Ups, tvoje mrtvola tady? O, zmizela. Otáčím to a jdu na ně. Druhé kolo. Kolikrát už jsi umřel? Já asi 10krát. Já možná 3krát? 4krát? To už jim ale nevím, nebylo to moc krát. Já teď nemoc krát, ale... Ne, vůbec. Polda neví, co má dělat. Polda je úzký. Čau, Poldo. Přijel si do svého auta vůbec, tak jsem mu trošku poradil, jak zařídit, aby si nerozbil auto. Mám 4 hvězdy, cedo, měla by si nastoupit. Vyhoď toho Poldu z boku. Rychle, nastup, nastup, nastup. Zasávka je tady. Jo, pardon. Ty jsi ho vyjazoval. Jo, jsi tam, dobré. Musíme upopojit trošku dál, ať za náma jedou. Jílím na zásahovku. Dobře. Cero, teď to možná nepřežijem, ale musíš mi věřit. Ups, tak znovu. Musíme znovu, nastup si! Ne. Musíme úplně od začátku to jet. Nebo jako ne úplně od začátku, musíme se rozjet znovu. Třeba to přežijeme, já nevím. Pokud ne, spadneme do moře a umřeme. Pokud jo, dopadneme na jiný břeh. Tím to pro nás skončí. Ujedeme policajtům a všechno bude jako dřív. Takže ten debil mi tu musí vjet. Cero, druhý pokus. Kdo nám píchnul tu zasranu? Pardon. Kdo nám píchnul tu gumu? Cero, nevím, červené tam... auto. Berem to červené auto. Jo, správně. Berem tu kurumu. Takže se znovu rozjíždíme. Nesmí nám píchnout gumu. Rozumíš?
guma je naše jediná naděje. Postarám se o to. Pokud nám píchnou gumu, jsme mrtví, je to jasné. Jedeme! Oh, sakra. Cero, dívej! Děláme to! Jo, tady jsou schody, rychle vystup a doplav tam! To nevadí, že plaveš pod vodou, doplav tam a vylez nahoru. Jsme zachráněni, je tu vrtulník. Ha, my jsme to dali! Já jsem věděl, že to dáme. Auto to vždycky vyplave nahoru a pak si zaspáme dolů zase, ale... To už zase jiný příběh, který vám můžeme vyprávět dalším dílem. Co zhůru. Tímhle bych po nich nestřelil, radši samopalem, který jsi měla předtím. Já samopal nemám. Jak tohle to? Ne, to je rokovnice, to jiné, to ještě to třetí. Tohle to? Ne, ještě to čtvrté. Tohle to? Ne, to jiné. To, co jsi předtím měla, takový ten samopal. Jo, tohle můžeš tež, ale radši ten jiný ještě. Ano, to je ono. A já opravdu. Dívej, už jsem sestřel řidiče. Nejspíš, nebo ne? Aha, tak ne. On jenom sraba ujíždí. To ulítá. Musíme to ukončit. Měl jsem ti rád, Sero. Je s náma, amen. Promiň, že to musím takto udělat. Musím. Tati! Promiň. Nech, zabiju se. Nezůstaneš to sama v tom nebi. Nebo možná, že půjdeš do pekla, já nevím, jestli jsi zlobilo. Ups. Cero, jsme v nebi. Vypadá to tu stejně jako na světě, než se to stalo. Au! Polda mě zabil. Policajti jedou, vidím, jak blikají, houkají. Ukončíme to, rychle pojď ke mně. A tak mi nemůžete přece volat, když tady máme spouru. Cero! Jsi nejhnusák. Nejsem já nejhnusák. Ta sedla. Ty jsi blbej! Tohle mi ještě nikdo neřekl. Já tě nenávidím! Ale víš co, nejsi první, kdo mi něco takového říká, ale takovýmhle tónem? Zmlátil jsem tady plot. Cero, pojď už to ukončit, prosím tě. Nebo se normálně naštu. Fuj, co to tam mám nastavené. Tady pojď na to střechu, tady je žebří. OK, jdu po tobě? V tom žebříku nejde vylézt. Nejde. Počkej, jo, jde! Musí z druhé strany. Máš pravdu. Já jsem na to přišel. Ježíš Maria! Já jsem hodil autíčko dolů. A jak to teď vyřešíme? Počkej tam na mě, ty vole, co to bylo zase takový ty vole, co to bylo? Zasahovka je tu, asi jdou na tebe. Taková tajná akce, oni se tu domlouvají. Hej, jdou po tobě policajti se samopalama, jo, takže pozor, dával bych si být tebou pozor. Jsou dole. Střílí na tebe asi. To ti neprojde, policajti, na ní! Zastřelte jí! Tohle ti opravdu neprojde. Jo, máš tam miliardu policajtů. Co to bylo? Jak se sejmula? Chudák. Tak aspoň mám jeho samopal. No, ne, to byla brokovnice. Moje noha! Jsem nahoře! Ježiš, no kdo pak tady umřel? Ještě jsem tě bouchnul. Vylez tu zpátky nahoru, pojď. Já, zatím to není sranda. Je. Vůbec. Někdo volá. Jako v reálu? Ne. Tomče. Pro
promiň. Cero, pojď zpátky nahoru. Oh, policajti sem asi lezou. Mám takový pocit. Ty zasraný Poldo. Ups, spadl jsem úplně dolů. Ale je tam na tom jedna pozitivní věc, on bude muset jít taky dolů. Jo, on mě se střel ze zhora. Cero, tak mě snad pomož! Ale radši ne, vylez nahoru. Nic jim nedělej, běž úplně nahoru a tam na ně počkej, dáme si tam hezký souboj. Protože za to, co jsi mi udělala, ti prostě neprojde. Tak já už nechci souboj, já to chci normálně v klidu ukončit. Dobře, tak dáme si souboj a tím to ukončíme. Dáme si souboj holýma pěstma, bereš? Bereš, cero, nahoře té věci, ano? Bez brokovnic, ano? Tak podíváme tady na to. Já nebudu mít žádný souboj. Možná ale já ne. Prosím, cero, pak se ukáže, kdo je lepší. Takže jsem lepší, já když to vzdáváš. Já to nevzdala, když se tam ještě ani nedošla. Jsem tady na té jedné věci, ne na té, na kterou jdeš ty, ale na té druhé. To je bol. Jo, já jsem spadl úplně dolů. Ups, tady jsem udělal takový masný flek. Tak jo, tak jdeme tady na tu. Hej, kam to jdeš? Cero, neměj problémy s Poldama, ti rádím dobře. Pojď za mnou tady. Tady na tuhle věc vylezeme. Aha, ty jdeš tam, tak nic. Tak čekaj, tam se, já musím na záchod, ale už to musíme ukončit. Ne, v žádnou brokovnici, rukou. Udní. Tak si dej holou ruku a tady dáme souboj tady na tomhle. Jsi připravená? Ne. Můžeme? Ne. Já nemůžu. Já jsem se připravit. Hajťa. Hajťa. Můžeme? Ano, ano. OK. Jau! Okamžitě tě nech! Zatracená potvoro. Chci zabít na svého taťku. Blbej. Že já jsem blbej. Ne! Do mě stačí tak jedna rána a jsem mrtvý. Okamžitě mě... Co to bylo? Mě odpadl typek ze stíhačko, to není fér. Ještě jedno kolo si musíme dát, to nebylo fér. Jako ty jsi přečel jenom díky tomu, že tě netrefil. Ale kdyby tě trefil jako první, to by byla pro mě taková výhra. Jede vlak? Jede vláček. Hej, pojď, dáme se nový souboj. Ježiš, tak dáme ještě jeden souboj. Au, tak to bylo takové, ježiš, tady jsem umřel, tam má krásná krev. Už to, už to mám taky dost, au. Ty mě nikdy nenecháš se rozehrát. Přestaň. Jako musíš tě nechat se rozehrát. Přestaň. Musíš mě nechat aspoň jednu ránu dát, jako to není fér, jako když ty na mě furt točíš, takhle můžu taky hrát. A jednu ránu. Víc ne. Ne, nesmíš tam dolů. Já nejdu dolů, já tady jenom běhám. A ty mě nikdy... To není fér, ale... Tak jo, ale tam jdu. Dobře, jak chceš, jdu na tebe. Tohle ti neprojde. Fuj, kdo si to tu pouští jako hudbu, fuj. Cero, mám nové auto a jdu tě zabít. Já vím, že je to nespravedlivé, holka versus kluk, jo, ale ty jsi stejně silnější než já. Jak teda jako zatím. Jako no, nejsi, když mě zabíš brokovnici, nebo čím to jdeme! Počkej tu na mě. Počkej nejprve, jo? Hajda! Počkej, počkej. Hajda! Tak lidi, jsme zpět. Vyčím, hajda! Můžeme teda? Tak pojď! Hajda! To není možné, já se do tebe nikdy nemůžu trefit. Takové souboje na hovno, no. to mě nic neubralo, ty jsi to mě jenom takhle strčila. To byl tak kousek. Pojď. Headshot. Boom, šakalaka. Jau. Ale dost. Jako to, takhle to nebude. Hranolka to diktuje. Kdo věk zažiješ?
Další vlak, to už je druhý za dnešek. Cesta, jo, to není fér, nesmíš do mě kopat, když jsem na zemi, jo? Co? Nesmíš do mě kopat, když jsem na zemi, to je taková pravidla, jako já už jsem skoro mrtvý, do mě zase... Vy jste se zase chytilo, pár rána jsem mrtvý. Dobře, teď tě nechám. Umřel? No tak jasně, co jiného. Ups. Tak jo, já myslím, že se to chvíli. Ne, ještě poslední zápas, já chci lidem. Já chci lidem ukázat, že jsem lepší než ty. Dobře, tak jdeme. Ne, já jsem nechci. A to jsem mladší než ty. A umím víc bojovat. A to vůbec nehraju, to getáčko. No právě, to je ten problém. Teď do mě nemlátí, to je ale fakt srabáctví jako. Já přijdu a ty zrovna začneš mlátit. A já teďka je na rozcvičení, jo? Tak do mě nemlátí, že je to na rozcvičení. No. Tak jo, už se hraje. Hej. Ano. Ďača! Netrefil. Ne, a víš, když se trefím? Když tě zapiju, tak se trefím. Ten nejhorší, když já se netrefím, jak se strašně zpomalím, ty mě pak dáš 3 rány. Přestaň. Mrtvej. Dobře, poslední, jo? Rozhoduj si teďka, kdo vyhraje, tak je nejlepší hráč v GTA 5, jo? Mhm. OK, jdem na to. Ale nesmíš do mě mlátit, než když tam jako lezu. Co jsi tam tak skočila dolů? Pojď nahoru. Pojď, utkáme se v zápasu. Počkej, ještě musím napít, jo? Můžeme? Ne, nemůžu, jak se to napít. Dobrý. Tak jo, můžeme jít do sebe? Jo, teď. Obušek, to se nesmí, nesmí. Tak jo, nesmí. Tak to, já si ho dám pryč, ne mladně, já si ho dávám pryč. Co to děláš, dám si ho pryč, ti říkám, nebo na tebe můžu jít klidně spaklíčenou, co to je. To není fér. Není to fér prostě, není. Ty mě to žeň, nenecháš mi dát jednu ránu, chápeš, že ty do mě už bereš úplně. A dej mi jednu ránu. Dobře. A já se do tebe nemůžu prostě trefit, ten nevýhoda té mojí postavy, jako. Dívej se na to, ne? Já i když jsem takhle blízko, tak se do tebe prostě nemůžu trefit. No možná teď ne. A teď zase nemůžu. To je super blízko, úplně jsem si dal daleko ode mě. Tak dobře. Už je. Bylo. Cože? Neplatilo, protože to já vím. Ale já prostě nemůžu dopustit, že budu poslední. Tak jo lidi, takže ahoj! Ne, musíme to ukončit spolu, jako musíš jít vedle mě. Tak jako když utíkáš, tak jak mám k tobě dojít. No a asi když to mě budeš střílet, tak se asi do toho konce nedočkáme. Jako když my jsme říkali, že už bude konec půlce videa. Nech toho! Ty smrade. Já si nevážu mezky. Jau. Co já se prošel tím žebříkem? Nestřílej mě, ale ať se někdy toho konce dočkám. Tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr a nestřílej mě, ti říkám. Dobře, jak chceš? To bylo poslední natáčení, kdy jsem z toho prostě nikdy už z toho nebudu natáčet, jo? Protože ty mě furt jenom šikanuješ. Pane policajt, vy mě snad chápete. Vždyť my jsme oba chlapi. Jo, vy nejste chlap, aha. Dobře.
s chlapama se prostě bavit, teda s ženskýma se prostě nebavit. Veď jsem za mnou, ne fakt, já se teďka, tak mě zabij. Na to, nechci, na já se toho nebavím. Na zabije toho videa, mě zabij. Nechci. Nebo ty mě stejně zabiješ i tak, i když mě necháš, abych tě zabil, ty stejně mě zabiješ. Dobře, takže sraz na té umřej věži a zabiju tě. Prostě tě zabiju. Já jsem tě, jako ty jsi mě zabila asi 4x za tuhle. Oh, policajti. Já se teďka nechám, ne, že jsi mě porazil, to je jasné. Takže tě porazím. Dobře, takže dáme... Nechám! Nenechám se! Ne. No ale že se, zase ty utíkáš, ne? Já to nedělám na schvál. Zabíjet, že? To jsi kusí normální! Do krku! Ano, do krku! Do krku! Chlapi, já s váma nechci mít problém. Hup, co tam chceš? Hej, Poldo, čau. Kde jsi? Jo, boom, zezadu, boom, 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 boom. Hej, kamion tu tlačí Poldy. No. Ale pane kamion. Tak jo, ukončíme to! Halo? Halo? Dobře, Fialka se s náma asi nebaví. Pošla na ten záchod. Já už tam na záchodu mají zabít. Jo, hej lidi! Máme šanci jí zabít. Ona je teď na záchodě. Vůbec se nehýbe. Tak to podporujeme. Máš za to, co jsi mi udělala. Neznamená, že máš blbě, ježiš. Tak já jsem tady! Co děláš, pomoci? A to bylo obuškem. Tak ale já jsem nechávat. Já vím. Tak dobře, už to musíme ukončit, ano? Tak jo, tak ahoj! Ne, ale tak musíš jít ke mně, jako co by to bylo za ukončení bez... Takže my už jsme to drahne, jako by jsme to uskončili. Jako dcero, jako co, jak to chováš, myslím. Ty prostě nejsi schopný. Prostě ty furt chceš mít s lidma. Jak dlouho už natáčíme? Nevím, hodně dlouho, aspoň hodinu a půl určitě. Tak jenom to ukončit, tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, můžete teda... Přestaň. Můžete dát like nebo odběr. Hodně se dalšího videa. Čau. Čau. Čau, Ronaldo. Čau lidi. Čau. Ode? Hranolko? Ještě nám začíš? Ne, ale říkej mi hranolko. Takže hranolko? Ano. Ještě to? Ano, natáčím ještě. Hej! Už to ukončuju. Tak jo lidi, čau!